Ještě jednou vás vítám u webináře projektu SIPO, vzniklého v Národním pedagogickém institutu České republiky. Dnes se zaměříme na přírodovědné vzdělávání, kdy naposledy jste mohli sledovat například chemické pokusy snadno a efektivně. Měli jste možnost sledovat rekonstrukci kapalinových válců ve školních sbírkách nebo si vyzkoušet školní geografický pokus krok za krokem. A v dnešním webináři s názvem Plavěs.cz jako informační zdroj pro výuku botaniky nám pan doktor Petr Novotný představí, co tento projekt, respektive webový portál, vlastně nabízí. Já vás zde vítám, pane doktore. Dobrý podvečer. Děkujeme, že jste si na nás našel čas. Vy vyučujete na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy v Praze, kde vedete katedru učitelství a didaktiky biologie, ale kromě toho spolupracujete také s Botanickým ústavem Akademie věd České republiky, který byl mezi jinými partnerem projektu Pladias. Já když jsem se dívala na ty webové stránky, tak jsem si přečetla, že jako podpůrná infrastruktura pro výzkum projektu Pladias byla vytvořena rozsáhlá databáze kriticky revidovaných údajů o české flóře a vegetaci, která je veřejnosti přístupná a je průběžně doplňována i po ukončení projektu Pladias. Ten probíhal v letech 2014 až 2018, čili už skončil. A podle vašich slov zároveň ale Pladias nabízí, kromě podpory vlastního výzkumu, také zajímavé studijní a pracovní materiály, které je možné využít pro výuku. Řekněte mi, s tím jste už plánovali dopředu, když jste ten projekt nastavovali, když jste na něm pracovali, nebo se k využívání vzniklých materiálů pro výukové účely došlo až v průběhu toho projektu nebo dokonce po jeho skončení? Dobrý večer. Já si nejsem jist vlastně, ono už je to nějakou chvíli. A rozhodně primární akcent byl na vědeckou práci, nicméně protože vlastně všichni ti zúčastnění i vyučují botaniku nebo vedou práce a interagují a cítí jako tu potřebu komunikace s veřejností, protože prostě dělají to, co je baví a chtějí, aby to dělalo co nejvíce dalších lidí, tak si myslím, že to z toho vygradovalo postupným vývojem a hlavní přidaná hodnota, kterou tady asi budu dneska hodně prezentovat, kterou Pladias přináší, si myslím, je ta skutečně datová základna, která stojí na naprosto těch našich nejlepších kořenech botaniků. Prostě ta ESA, co máme a co vědí, tak to je v Pladiasu. A díky portálu pro veřejnost jsou tyto informace dostupné nám všem a dá se s nimi pracovat právě i ve škole. My víme, jak obtížné je udržovat všechno, co vzniklo v jakémkoliv projektu i po jeho ukončení, že vlastně to úsilí samo je nezměrné. My jsme strašně rádi, že se vám to povedlo, že ho dál aktualizujete a dál doplňujete. A je úplně skvělá zpráva, že by to byl primárně výzkumný projekt. Tak vy nám dnes můžete říct, jak můžeme využít jeho výstupy i pro výuku. Tak já vám předám slovo, ale než vám ho definitivně předám, tak poprosím účastníky, pokud budou mít nějaký dotaz, použijte prosím ikonu v dolní části obrazovky QAA a tam položte svůj dotaz, ke kterému se potom na závěr webináře pan doktor vrátí a zodpoví. To už je ode mě úplně všechno. Pane Novotný, vážení účastníci, popřeju vám hezký podvečer a předávám slovo. Měli byste vidět už zase tu úvodní stránku a teď ji posunu na program toho, co je na dnešek připraveno. Většinu času bude věnována a budu věnovat teda Pladiasu, cévnaté rostliny v České republice. A protože ten projekt měl úspěch i jaksi ve vědeckých kruzích, tak na něj navazují další skupiny, takže odvozený Dalibor, jako lišejníky a řekněme bezcévné rostliny. Podíváme se trošinku na to, co nabízí i web dnešní doby pro lišejníky. A když zbyde čas, tak bych rád se dotknul i něčeho, co je opravdu na drátě, tedy aplikace typu PlantNet a jakým způsobem vidím souvislost s Pladiasem nebo dalšími aktivitami, které jsou, řekněme, online. Už jste slyšeli, odkud přicházím a ne všechna témata mají takovou sílu a my máme takovou sílu je propagovat tak mohutně jako třeba Pladias a výstupy z některých našich menších přínosů, které věříme, že jsou užitečné pro školní praxi,
bych si tady dovolil odprezentovat nebo udělat reklamu na web studium biologie.cz, kde posíláme jednou asi za 2 měsíce takový newsletter mailový, ve kterém jsou novinky z katedry učitelství biologie a v rámci něj věřím, že se dá najít také něco užitečného. Tak, teď už opravdu k Plariasu. Kdo ho udělal? Já jsem řekl botanická ESA, tak doufám, že mi za to někdo nevynadá, ale skutečně zatím stojí Botanický ústav Akademie věd, stojí zatím Masarykova univerzita v Brně, Jihočeská univerzita a obrovská armáda floristů, ale i ekologů a celá botanická komunita, která České republiky, která v něm nějakým způsobem sdílí data, pracuje s nimi a interaguje. Takže obrovská hromada lidu, která má pro svoje potřeby, pro tu odbornou práci, nějaké oddělené aplikace, které my dneska moc neuvidíme, ale veřejnosti zpřístupňuje webová adresa plarias.cz, portál, na kterém je všechno vidět. Já jsem tu prezentaci koncipoval jako screenshoty, nebudu proklikávat web, aby vždy následovalo přesně to, co jsem si přál, aby nám to tady dobře plynulo. A vlevo nahoře je vždycky vidět ta adresa, na které se ta daná stránka vyskytuje, jestli to pro vás bude užitečné. Tak tady je úvodní stránka, druhy, vegetační jednotky, určování a nějaké nabídka ke stažení. Pojďme se podívat a hned první, co já považuji za tu nejsilnější stránku, to jsou informace o distribuci, o rozšíření cévnatých rostlin. Česká republika dosud nemá nějaký recentní a aktuálně reflektující aktuální stav atlas rozšíření cévnatých rostlin. Německé státy mají svoje, Polsko má, Rakousko nemá, tak tam můžeme být trošku na stejné vlně. A právě Plarias, jedním z jeho cílů bylo doplnit tuto mezeru, agregovat nálezová data a kriticky je validovat. Tady vidíte, jak vypadá u žebříčku Panonského jako příklad kytky, která demonstruje, jak je zobrazeno jeho rozšíření té rostliny. A já si tady zapnu ještě zvýrazňování. Takže vidíte, že jí má přidělenou Jiří Danielka, že ji naposledy editoval v prosinci 2022, protože ta data jsou živá, botaniky doplňovaná, opravovaná, komentovaná, rozvíjená a dál. Vidíte, že dokonce tento taxon byl publikován, vychází to v časopise Preslia, takže jsou publikovány s vědeckým doprovodem mapy rozšíření, komentované, kde co roste, což myslím, že pro školu až tak zásadní není. Ale zároveň je tady dobře vidět, z kterých všech databází jsou agregovány ty nálezy. A to je asi jedna z těch rolí do komunity botaniků pro Plarias, a to je integrování jinak rozdrobených zdrojů do jednoho místa s jednotnou nomenklaturou, s jednotným přístupem a dobře spravovatelné. Abych oddemonstroval tu průběžnou práci, tak tady je mapa v tom druhém stylu v těch takzvaných validačních příznacích, kde červený čtvereček znamená odmítnuté záznamy, ty, které, o kterých se ví, ale ví se, že jsou chybné, ta rostlina tam neroste, bylo to špatně určeno, nejrůznější situace, oranžové jsou podezřelé, zelené jsou potvrzené výskyty. A to, myslím, dost naznačuje, jakým způsobem tyto mapy vznikají. A tu vazbu na teda průběžnou práci. A co se může hodit do výuky, jsou podle mne zcela konkrétní příklady. Tady levá polovina je asi zcela srozumitelná, ale myslím si, že pro žáka, který poprvé uvidí takto návodné rozšíření některých rostlin, dává v kontextu výuky, ať už interakce člověka a přírody a míry ovlivnění nebo nějakých specifických nároků, že ekologických valencí výuky, dává úžasný potenciál nabídnout na reálných datech, takto ta rostlina vypadá, její rozšíření v České republice. Pojďme se podívat na to, co je asi příčinou tak zvláštního areálu. A v pravé části jedna z takových těch legend české přírody
ukazuje výskyty podezření. A naznačuje třeba ten odmítnutý nález podezřelý. A v okamžiku, kdy si na webu otevřete tuhle mapu, ona je zoomovatelná, můžete si kliknout do těch jednotlivých mapovacích polí a získáte výpis, tak jako je tady ukázán dole, získáte výpis toho pole, kde je popis lokality, kdo kdy to tam našel, odkud pochází ten záznam a nějaký detail. A díky tomu je možné rozklíčovat, že třeba některé z těchto zelených záznamů jsou vlastně pěstované výskyty v botanických zahradách, sběry a přemýšlet o tom, že rozšíření rostlin není jenom jejich nahodilé šíření, ale jak obrovský vliv na to má člověk, ať už teda třeba pěstováním v botanických zahradách, v zahradách a někdy dokonce i umělou výsadbou, což zase se tady někdy dá potkat a pracovat s tím. Především ukázat, že neexistuje nějaká hotová mapa, tak to je, ty rostliny rostou tady a nikde jinde ne a víme to nebo to nevíme. Podle mě Pladias krásně umožní vnímat, jak složitý a komplexní proces je, že někdo řekne, že tam roste rostlina, někdo řekne, neroste, protože pojď se na to, pojďme podívat. A umožní žákům pochopit, že věda nebo to získávání našich znalostí není něco, co přichází direktivně nebo jako hotové, ale je to proces, na kterém se podílí mnoho lidí a dávají do toho mnoho práce. Tak to je, co se týká rozšíření rostlin. A když víme, kde rostou které rostliny a máme to v databázi, máme to zpracované strojově, máme to dobře možnost s tím pracovat dál, no tak se nabízí funkce, kterou já považuji jako pro učitele božskou manu, řekněme. A to je informace o tom, kterém mapovacím poli, co roste, co je známo z té lokality, z té oblasti. A tudíž pro mě, pokud bych jel na školu v přírodě, na exkurzi do lokality, kterou ještě nemám nachozenou, nakoukanou, tak příležitost, že si získám omezený seznam taxonů, které tam mohu potkat, je úžasnou pomocí k tomu, abych se mohl připravit na tu návštěvu. A nebo i kdybych to nezvládl předem, abych mohl interagovat na tom místě, že mám zúžený půl taxonů, které vlastně přicházejí v úvahu. Možná ještě uvedu, tady ty čtverce, které jsou tady takhle červený, takhle ho obtáhnu, tak tomu říkáme mapovací pole, má velikost zhruba 10x10 kilometrů a čísluje se těmi 5004. První dvě číslice jsou řádek, druhé číslice, dvě číslice jsou sloupec, takže ty popisují to velké pole. A pak se ještě říká A, B, C, D jako kvadranty, neboli když si ho rozdělíte ještě o jeden level níž na čtverce 5x5 kilometrů, tak těm se říká A, B, C, D kvadranty. A web Pladias tedy nabízí, že si otevřete v té uvedené adrese, otevřete mapku, s kolečkem myši si zazoomujete na lokalitu, která vás zajímá. Já jsem úmyslně vybral tady nepříliš bohaté a nepříliš navštěvované Krušné hory, kde je ten kontrast velmi silný. A můžete si stáhnout buď to chybí zaznamenané taxony pro ty jednotlivé kvadranty nebo pro celé mapovací pole. A na úrovni právě tohoto konkrétního taxonu, to tady schovává lišta, ale je nějakých 236 taxonů asi v tomto kvadrantu. Takže pokud jedu na tuto lokalitu, mám z těch asi 4000 vnatých rostlin, co přicházejí v úvahu pro Českou republiku, mám úžasně zúžené pole a podle mě to usnadňuje práci. Je tady možnost i chybějících taxonů. Kliknout si na seznam toho, co z daného kvadrantu nebo čtverce není udáváno, není známo. Tady bych byl trošku opatrnější, protože prostě vyjede šíleně dlouhý seznam. Nemáme tam žádnou chytrou funkci, která by odlišovala taxony, které jsou, řekněme, zaměnitelné jako druh a jeho poddruh. Já o tom budu mluvit za chvíli. Některé situace prostě nejsou úplně ideálně vyřešené. A
Když jsem o tom přemýšlel pro webinář, tak jsem si říkal, že možná by ty chybějící taxony mohly být zajímavé v tom, že si pro lokalitu školy stáhnu taxony, které nejsou udávány, a budete se divit, ale třeba i kopřiva má děravé kvadranty, kde prostě proč by kdo reportoval, nebo jiné běžné taxony, které pozná i žák a můžeme mu věřit, že je vlastně vymapuje správně, tak možná by ty chybějící taxony mohly být jakoby vodítkem pro nějakou referát práci žáků, že budou dohledávat schválně taxon, který ještě není vědecky podchycen z tého mapovacího pole. Ale to už je pro opravdu spíš fajnšmekra někoho, kdo s tím chce strávit čas. Hlavní síla je tady v těch taxonech zaznamenaných. Stáhnete si to v podobě Excelu, tak jako ukazuje pravá část obrazovky s latinským i českým jménem. Tak to je rozšíření. Jak jsem říkal, Pladias nabízí pro učitele podle mě perfektní věc referenčního zdroje, který je opravdu každodenně revidován. Dnes zrovna mi psal kolega, že tam opravil nějaký překlep ve jménu, ale než to není vidět, proč se to neprojevilo. Každodenní práce se projeví, botaniku se projeví v tom, že na Pladiasu je nomenklatura správně, ale možná, když se podíváte tady nahoře, nomenklatura Magnoliopsida 2, taky to pomůže pochopit, že ty vyšší taxony nejsou vždycky, jak to říct, nejsou ve středu zájmu. Dokonce, když vznikal tenhle veřejný portál, tak byl trochu problém, kdo řekne, do kterých čeledí a do kterých vyšších skupin máme, které taxony zařadit, protože to není úplně, je to nestabilní a nikdo se o tom nemá chuť hádat. Tak trošku inspirace pro školu, že třeba zařazení do čeledí už nemusí mít ten akcent, jako si pamatuju já, ze svého studia. Ale vidíte tady nomenklaturu, já jenom pro vysvětlenou. Nejstarší nomenklatura té moderní doby byl Kubátův klíč, který asi na školách je to 2002 vyšel, ten první moderní klíč. Na něj navázalo v roce 2012 už jenom v podobě Excelové tabulky nová nomenklatura, ze které vycházel Pladias, takže to vlastně je vlastně jakoby téměř synonymní tyto dva případy. A v roce 2019 vyšel nový určovací klíč Zdeňka Kaplana a kolektivu, takový ten zelený, se v akademii, na který Pladias byl někdy na podzim minulého roku přemigrován. Takže v tuhle chvíli většina nomenklatury i systematického pojetí v Pladiasu odpovídá právě klíči Kaplan. Takže je tam ta schoda s tou, řekněme, nejnovější relevantní literaturou. A netýká se tahle možnost podívat se, jak se třeba tady Kamejce říká dneska správně a jak se to změnilo v průběhu času, to znamená, není to dáno na věky věků, jedná se o proces upřesňování, oprav omylů, překlepů a tedy, tak nabízí nejenom nomenklaturu, ale jsou tam připravené skeny květeny České republiky, které jsou napárované k tomu konkrétnímu taxonu, takže když jsem na stránce Kamejka, kliknu si na květenu, tak získám sken právě popisu rodu Kamejka a nemusím to nikde dohledávat. Mám to všechno na jednom místě. Obrázky, které jsou na Pladiasu, spravuje Dana Michalcová z Brna. A to je člověk, který stojí za webem botanickafotogalerie.cz. Já si myslím, že to je portál nebo web, který dobře znáte, protože nabízí obrázky rostlin, o kterých si můžete být naprosto jistí jejich určením. A
oproti vyhledání prostému. Většina fotografií, co jsou tady na Pladisu, jsou buď to převzaté, nebo ještě dofocené, co chybělo, jsou tady možná ještě nějaké přidané, ale rozhodně každá ta fotka je stoprocentně v pořádku. Je to ten taxon, u kterého ji vidíte. A pro výukové použití jsou zcela k dispozici a naopak myslím, že autoři budou velmi potěšeni, pokud je k tomu užijete a máte je na jednom místě. Za mě perfektní. Postupuji po těch záložkách, ukázal jsem, že je tam pohled na nomenklaturu, ke stažení květen a obrázky, pak tedy rozšíření, to už jsem komentoval. Ne vždycky ten taxon je dobře vymapovaný, ne na všechny se dostalo. Jestli si pamatuji správně, tak teď bylo snad asi 1000 taxonů už s uzavřenou mapou. Teď bych si ale vymýšlel, takže prostě je to proces, který postupuje postupně kupředu. A tady máme pohled na rozšíření, ale záložka, která je před ním, se jmenuje vlastnosti. To je další třešnička pro práci učitele. Pro taxony jsou zde uvedeny popisné traity, česky vlastnosti, které u nich buď to byly změřeny, určeny arbitrárně, spočítány, odvozeny, zjištěny. Jsou zařazeny do různých kategorií. Tady bych si mohl vypsat vše, věci kolem, jestli je to keř, strom, jaký habitus, typy listů. Vidíte tady ty kategorie po levé straně, jsou rozřazené. Já jsem vybral skupinu květ. Podle mého názoru je mimořádně užitečné mít zdroj, kde se mohu ujistit, jestli rostlina jdu na jarní bylinný aspekt, budu ukazovat plicník, jaterník, budu bažánku vytrvalou, něco. A vím, že vlastně cílím na tyto rostliny. Chci, aby si je žáci dovedli poznat, chci, aby se podívali na nějaký jejich morfologický znak, například rozlišili květní obaly. A není od věci mít místo, kde se mohu ujistit, že to, jak já to interpretuji, třeba květní obaly, nebo typ květenství, ale i daleko méně, třeba by si mohli vidět, že to všechno víme, ale jaký typ opylení u nich dominuje, to nemusí být jenom jeden, ale které jsou u nich udávány, to je úžasná studnice informací, kde mohu třeba svoje vlastní pozorování nebo to, co si pamatuji, konfrontovat s daty, která jsou solidní a mohu tak učinit kdykoliv, připravit si reflexy nebo i pracovat na úrovni žáků s těmito daty, ať už to potvrdit, vyvrátit, anebo i tomu jenom pochopit. Tady na tom řádku vidíte, že jsou otazníčky, já jsem je neotvíral, kde je vždycky vysvětlení, které kategorie může ta daná vlastnost nabývat, jak je jakoby pojato tady ten konkrétní trait, jakých stavů může nabývat. A to dává krásný pohled na to, jaká je variabilita toho daného jevu vlastnosti a umožní mi zase o tom přemýšlet v širším souvislostech, v čem je rozdíl mezi těmi kategoriemi. Tady mám rostlinu s rozlišenými obaly, najdi mi s nerozlišenými obaly a tak dále. A množství dat, které je tady k dispozici, je, řekl bych, až zahlcující. Proto tady vybírám zcela konkrétní příklady, u kterých si umím představit, že skutečně jsou pro takovou tu každodenní práci. Určitě tam vydobydete mnoho, mnoho dalšího. Tak to jsou vlastnosti. No a jak rozšíření rostlin, tak vlastnosti rostlin mají přes všechno úsilí a přes tu skutečnost, že Česká republika je extrémně botanicky probádaná oblast, tak prostě vždycky mají díry. Jsou neúplné, něco chybí, někde něco není pro konkrétní poddruh změřeno, zjištěno a tak dále. A já tady udělám takovou malinkatou odbočku, kde vaši pozornost bych soustředil na tady ten vizuální, ten graf stromový, který nám ukazuje v situaci, že třeba víme, že nějaký druh má květy, korunu červenou,
U sesterského druhu víme, že jeho jediný podruh má zelenou. Kdo ví, ale mezi tím je prázdno. Nikdo exaktně neřekl, že konkrétně tento druh má také zelenou, červenou. Lze s velkou mírou pravděpodobnosti předpokládat, že lze ty hodnoty přenášet mezi tím hierarchickým stromem taxonů. A v případech, kdy to lze učinit, kdy se můžeme spolehnout na nějaký algoritmus, který to zajišťuje, tady to jakoby dolepování děr v datech, tak Pladias to dělá. Dělá to opravdu v případě, kdy to je možné a výsledkem může být takto doplněný hierarchický, hypotetický strom taxonů, kde se barva květu reportovaná pro druh aplikuje i pro jeho poddruhy, případně je-li to možné, zase velmi záleží na konkrétních souvislostech, kontextu, můžeme třeba říkat, že teda u toho druhu se vyskytuje červená a zelená barva květu a tedy. Znalost té hierarchie nám dává obrovskou sílu ta data doplnit a dál rozvíjet. Podívejte se na mapu, která je vystřižená z té interní aplikace, z toho, co používají floristi a odborní botanici, právě na situaci v šivce krkonošského, té rostlinky, která tam byla. Vidíme zvýrazněný, zasněžený Špindlerův mlýn, ta auta na parkovišti, všechno tam je krásně patrné. A možná uvedu, šivec krkonošský, glaciální relikt, pozůstatek zalednění, který tady v té krkonošské enklávě byl skutečně zapomenut a jeho nejbližší lokality jsou až na poloostrovu Kola, vlastně v Ruské federaci a potom obíhá dokola severní pól. Ale byl, protože tradice evropská, takže byl popsán na konci 19. století právě z Krkonoš a jeho poddruh, takzvaně nominátní, ten, co odpovídá typové položce, co je v herbáři, se vyskytuje v Krkonoších žádný jiný, je to ta subspecie sudetika. Nahoře na severu pak je dalších několik poddruhů. A dostáváme se do takového problému. Část botaniků chce reportovat jeho nálezy a zprávy o jeho rozšíření jak na úrovni druhu. Šivec krkonošský. Tečka. Víme, že tady jiný neroste, jiný poddruh, je to jednodušší říkat jenom to druhové jméno. Část botaniků ho chce reportovat jako poddruh, jako ta subspecie sudetika. Říkají tím vlastně, my jsme si jisti, máme vyšší přesnost. Je to ten konkrétní poddruh, o kterém mluvíme. Obě skupiny mají něčem pravdu a rozhodně i historicky existují záznamy buď to k tomu poddruhu nebo k tomu druhu. Co s tím, jak s tím naložit? Pro odborné botaniky, a to právě vidíte v tom zvýrazněném poli, držíme záznamy oddělené pro druh i jeho poddruh, přestože de facto patří té samé kytce a všichni to vědí. Ale držíme je takto odděleně, protože jsou i mnohem složitější situace, kde už to nemusí být tak jednoznačné. Ale pro to rozšíření, které vidíte na portálu Pladias.cz, to, co jsem ukazoval, se díky znalosti toho hierarchického stromu tyto informace spojují dohromady a ta mapa v případě jak druhu, tak poddruhu, ať už si otevřete kterýkoliv, bude mít tenhle čtverec, to mapovací pole 55-42 bude mít obsazené a je to jaksi informace pro odbornou nebo i veřejnost taková zjednodušující, ale přehlednější. Abych vám ukázal, že podobných problémů je svět elektronizace nálezů a botaniky plný, tak ukážu tady pohled na další stránku, kde právě teda je to ten všivec krkonošský. Zdůraznil jsem, že Pladias už používá nové rozčlenění do menších čeledí, jako který navrhl klíč Kaplan, takže už je přemigrovaný na ten nový systém i nahoře. Ale další portál, který, myslím, jste určitě někdo z vás použil, Agentury ochrany přírody a krajiny, který také publikuje
nálezové mapy a moc pěkné materiály, použitelné zase pro popis třeba jako ilustraci některých taxonů. Jednak zůstává ještě u krtičníkovitých, postupně budou přebírat plady a nomenklaturu, aby se na ní přešli, ale zároveň ten poddruh používá jako synonymum, takže říká, že to je, jedno, je to jenom jiné jméno pro to samé. Pladias říká, jsou to dvě různé věci a to už jsem zaběhl zbytečně dopodrobna. Chci jenom ukázat, že Pladias vyniká, protože ho používají opravdu odborníci, tak vyniká přesností, ale zároveň se snaží, aby ta data, která jsou prezentovaná, byla použitelná. Z toho vyplývá třeba to zalepování děr a některé přenosy dat, které se tam odehrávají. Zvyšují jeho použitelnost. Tak, to bylo, co se týká taxonů, nebo druhové, řekněme, složky Pladiasu. Velmi podobná struktura je tam i pro vegetační jednotky. Takže fotografie, popisy, nomenklatura, to asi moc neužijem, mapky rozšíření jednotlivých vegetačních jednotek v České republice. A to včetně jejich diagnostických taxonů, to, co je vymezuje, to, co je pro ně charakteristické, konstantní, které jsou tam časté, dominantní taxony, které tam tvoří jaksi tu množstevní dominanci. A oba tyto systémy, jak těch taxonů, tak vegetačních jednotek, jsou mezi sebou provázány. Tady vždycky si mohu prokliknout na oměj a uvidím, ve kterých jednotkách se ta rostlina vyskytuje, které naopak ji třeba definují. A to jsou data, která, pokud vím předpady, já jsem tak snadno dostupná nebyla vůbec. Už je večer, už máme jít domů. Vegetační jednotky. A přítomnost, to, že máme data pro vegetační jednotky, které taxony jsou pro ně charakteristické a tedy, vede k možnosti, že na portálu Pladias jsou dva určovací klíče. Jeden je na druhy, za chvíli se k němu dostanu. A ten první, o kterém budu hovořit, je na určování vegetačních jednotek. Mělo by to být srozumitelné, vyberu, jestli se jedná o lesní nebo jinou vegetační jednotku, mohu vybrat taxony, co tam tvoří většinu, vysokou pokryvnost 25 a mohu přidávat to, co tam dalšího jsem schopen určit. Já si myslím, že tenhle typ klíče, mimochodem existuje i v podobě mobilní aplikace pro telefony, tak přináší obrovský potenciál pro exkurzní práci v okamžiku, kdy vaše děti už potkali aplikace na určování rostlin, jako je PlantNet, Plant ID a jiné apky Vyfoť a řekni jméno, protože pak v terénu je trochu obtížné u dětí, které třeba nejsou predisponované zrovna největším zájmem o botaniku, vůbec je přimět k tomu, aby aspoň ověřili, jestli to navržené jméno odpovídá realitě, aby se tím vůbec dál zabývali. A v okamžiku, kdybyste byli v takovém jaksi pedagogickém zákoutí, tak nabízím možnost, že OK, máte aplikaci, jste schopni určit rostliny, které tady rostou a věříte tomu, co vám aplikace říká. Tak pojďme se podívat, co je to za vegetační jednotku, které rostliny tady najdete, najdete další, určete je, zadejte je do klíče a potom skonfrontujte, tady třeba by byly ty teplomilné lískové křoviny 70%, takže jasný kandidát, který asi to je nejpravděpodobnější pro kombinaci, kterou jsem tady zadal. Tak pojďme se podívat na další diagnostické taxony, to, co je typické pro tohle jednotku a pojďme je zkusit najít. Pojďme se podívat, jaké mají nároky, v čem jsou si podobné, v čem se odlišují a rozvíjet se směrem přes ty vegetační jednotky. Jestli to bude fungovat, to už budu moc rád, když třeba dáte vědět, ale ta příležitost tu je. Jak vypadá klíč na určování taxonu? Tak chvilinku, abyste si to mohli prohlédnout. Tady vlevo jsou vlastnosti, kde si vždycky vyberu to, co chci udát.
Vpravo se objevují náhledy fotografií, které odpovídají těm kategoriím a zároveň dole, tady značím, je i výpis z taxonů, které nelze vyloučit, protože tenhle typ klíče je založen, můžete si představit jako tabulku v Excelu, kde používáte jednotlivé filtry na sloupce, takže když řeknu, že mají výšku 0,3 metru, tak to vybírá rostliny, které v tom sloupečku mají uvedenou výšku, která tato hodnota padne do jejich intervalu, nebo které mají uvedenou různou barvu květu, tak vlastně vyberu ty řádky, které odpovídají těmto vlastnostem. A ne vždycky to jde určit. Tady dole konkrétně jsou teď kapradiny, u kterých jsou ty hodnoty prázdné a nelze říct, jestli tu vlastnost mají nebo nemají, takže no, co tu vidět není. A výhoda je jasná. Můžete zadávat vlastnost, kterou vidíte, nemusíte sledovat dichotomické pořadí klíče, které se ptá na první znak, na druhý znak v pořadí, které je fixní. Tady lze volit. Ono samozřejmě to má i nevýhody, protože laik neví, co má zvolit a zároveň ho to nevede k systematickému pozorování té rostliny, k nějaké jaksi myšlenkové linii, aha, tento znak je podstatnější a umožní mi rozlišit víc rostlin nebo atd. No nicméně je to typ klíče, který bych nazval maticový, ale ta úžasná věc je, že můžete zadat jednak datum, co kvete dneska, ale hlavně můžete zadat souřadnice nálezu. To je obrovská pomoc, protože z té celé diverzity cévnatých rostlin, která je známá z České republiky, se ten výběr zredukuje pouze na taxony udávané v okolí toho bodu, který tady na mapě nakliknete. Myslím, teď si nejsem úplně jist, že se používá pole, do kterého to padlo, plus ještě všech těch 8 okolních, takže by to pak bylo čtverec 30x30 kilometrů. Tak velký úsek je zvolen proto, aby i v případě, že tam zrovna je ona díra třeba běžných rostlin, které jenom nejsou z toho konkrétního pole reportovány, tak aby pokud možno do toho spadly, takže raději širší výběr než užší. Ale přesto to vede k situaci, kdy jste schopni odlišit Jižní Moravu od Krkonoš nebo třeba Tachovska. Takže za mě úplně perfektní funkce pro určování s tou georeferencovanou realitou. No a tak to je teda klíč, čímž si myslím, že jsem prošel ty klíčové benefity Pladiasu. Mám tady repetitorium toho, co jsem se snažil oddemonstrovat. Za prvé, Pladias nabízí nejúplnější atlas rozšíření taxonů. Umožňuje získat popis lokality po rozkliknutí, zjistit, kde ta kytka roste třeba v mém okolí, anebo si stáhnout to, seznam taxonů, který je známý v daném místě, které jsou udávány z toho pole. Je to zdroj obrázků, nomenklatury, referenčních vlastností, kde si opravdu může být jist, že jsou správně nebo maximální dostupné míře správně. Na datech, která tam jsou, jsou postaveny dva klíče pro vegetační jednotku a pro taxony. A díky řadě vlastností, které se tam prolínají, zprostředkovává ten živý náhled na proces vědy, že to není statický web, který jenom ukazuje, tohle jsme o kytce napsali a tečka, ale ukazuje, teď na ní někdo pracuje na té mapě, naposledy ji upravil, už byla publikována, takže ji považujeme za hotovou. Tady vlastně nevíme, jak s tímto záznamem naložit a tak dál. A to si myslím, že je obrovsky cenná věc, aby nevznikal dojem, že botanika neskýtá prostor pro seberealizaci profesní budoucí například. No a jak jsem už uvedl, od Pladiasu se postupně odvodily další projekty, z nich jeden je Dalibor, ty bezcévné rostliny, budu se mu věnovat za chvilinku, ale třeba také květena Šumavy na své rázné adrese Flora Silva Gabrete Evropská unie,
která ukazuje rozšíření daty je napojená na Pladyas, takže rozšíření tady ukazuje stejné jako Pladyas, ale přidává k němu i bavorskou část, rakouskou bohužel ne, že oni ještě přesně nevědí, co jim tam roste, nebo to nejsou schopni poskytnout, ale ta německá část Šumavy je rovněž pokrytá daty z Bavorska a komentáře i fotografie, které jsou na tomhle webu, jsou opravdu přivázané k Šumavě. Jsou to fotky ze Šumavy a kontext popisu rozšíření rostlin v šumavském kontextu. Jestli je to pro vás užitečné, i kdyby jenom pro letní dovolenou bez dětí, pro svoji vlastní radost si přečíst podobně, jako třeba mají je červená kniha Vysočiny, myslím, teď vyšla podobně, tak tady je teda Šumava popis, jednou by z toho snad měla být knížka z těchto informací a zároveň vidím, co tam kvete. Tak to byla jenom reklama na další výstup a pojďme se podívat na Lišejn. To je podobná webová adresa dalib.cz. Projekt se jmenoval Dalibor a je to pro mne perfektní zdroj k lišejníku. Ono, lišenologie, samozřejmě ve škole se učí jich pár a nikdo nečeká, že budou zmíněny všechno, ale pokud jste nejste spokojeni s latinskými jmény, máte potřebu říkat české u lišejníku, jakkoliv to může být k diskuzi nějaké, ale prostě chcete česká jména, běžte na dalib.cz, získáte české jméno pro konkrétní lišejník. Chcete fotografii lišejníku, u kterého víte, že to bude on, a tady už je vyhledávání na Google a jinde úplně nefunkční, protože jestli u cévnatých rostlin je už velký půl správně určených obrázků, tak u lišejníků je to velmi často naprostý balast. A tady je teda nabídka referenčního zdroje i s popisem taxonu předvedu, terčník zední, vyučovaný, napsáno o taxonu v kontextu České republiky, validované fotografie ve špičkovém rozlišení, v detailu. Tady dokonce je i reakce s hydroxinem draselným, jak vypadá, takže jsou to takové fotky od lidí z oboru. Jeho mapa rozšíření, která je teda u lišejníků extrémně děravá, zdaleka nemáme tak probádanou republiku, co se týká lichenizovaných hub, jako v případě cévnatých rostlin, takže tu je nutno brát hodně orientačně. No ale také úžasnou věc, kterou si myslím, že se hodí pro takovéto přemýšlení, a to jsou data vycházející z těch reálných nálezů, to jsou dynamicky generovaná data, když tam přijde nová dávka nálezů, tak se prostě o něco šoupnou někam podle reality, který ukazuje, kde má maximum výškové ten lišejník, kdy je, jak staré jsou ty záznamy, ale také na jakých substrátech ho nacházím, případně konkrétně u těch epifytických, na kterých rostlinách roste. A to dává zase možnost posunout to prosté sdělení, tady je terčník zední, z těch pár informací, co jsou v textovém popisu, a podívejte se, na jakém substrátu roste. Je to pro něj typické nebo není? Našli jsme něco, co vlastně vybočuje z toho všeobecně udávaného trendu. A tady máte k dispozici data nejlepší, co jsou vůbec vlastně pro Českou republiku. Dá se s nimi takhle pracovat. Tak to je dalib.cz. No a blížím se k odbočce číslo 2. Jedna byla systematická a teď mám odbočku ICT, ale ještě předtím vidím, že jsem si tu připravil shrnutí. Tak pojďme shrnout. Na dalib.cz je atlas rozšíření lišejníků. Ale moc mu nevěřte, je hodně děravý. Příležitost pro spolupracovník. Je možné zase si kliknout na ten obsazený čtverec a získat popis lokality taxonu,
asi to nebude tak žádaná funkce, ale správně určené obrázky lišejníků, funkce fotoatlasu, kdy mohu listovat třeba zástupci, vezmu si rod Xanthoria, to je terčín, a budu listovat, proklikávat přes jeho jednotlivé druhy, abych ukázal variabilitu v rámci jednoho rodu například. Jsou tam česká jména lišejníků i ke stažení, anebo přímo jenom u těch konkrétních taxonů. A zase je to ten živý náhled na živou, žitou vědu, nejenom statické vystrčení pro popularizaci. Tak, to jsou lišejníky. A dostávám se tak k třetímu bloku. Já už jsem ho trošku si předpřipravil, protože jsem řekl, že u vegetačního klíče vidím potenciál pro děti, které už jenom určují mobilem. Tak námět k neuronovým sítím ve škole a botanice. Neuronové sítě a umělá inteligence, teda na ní založená, získává obrovské uši, jaksi pole v rámci sdělovacích prostředků, ta informovanost není veliká. A skutečně prostupují naším životem čím dál tím víc, a to včetně výuky biologie. A můžete si nechat nagenerovat obrázek podle slovního popisu. Tak hezké, biolog to asi možná pro generování nějakých umělých vymyšlených taxonů, které by si člověk nějak o tom přemýšlel. Nevím, to asi nebude pole působnosti. Žáci v nich určitě budou psát referáty, takže zadat referát na nějaké jednoduché téma a spokojit se s textem, který je relativně konzistentní, bude za chvíli teda prohibita, protože prostě počítač to napíše velmi dobře. Tak jako dřív stahovali Wikipedii, tak teď už si to nechají napsat na míru. Ale obrovská síla je v rozpoznávání obrázků. A já jsem tady dal náhled na neuronovou síť. V žádném případě nejsem odborník nebo nějak, že bych s tím pracoval, ale přišlo mi dobré si tady ukázat, jak vlastně vzniká určení rostliny, pokud ji vyfotíte mobilním telefonem a požádáte ho o návrh jména taxonu, který by ten obrázek mohl představovat. Vidíte, tady vlevo je nějaký vzorový obrázek, to, co jsme vyfotili, a z každého pixelu běží, ta informace je předána nějaké té vstupní vrstvě té sítě, která si s ní dál něco pracuje. Ten problém je, že nelze říci co. Nicméně ona je následně naučená k tomu, aby skončila zde, pokud se jedná o tento tvar, nebo skončila zde, pokud se jedná o tento tvar, a tak dále. A množstvím dat, které dostane k dispozici, se enormně zrychluje její úspěšnost. Pokud jich bude mít málo, tak bude špatná. A samozřejmě záleží na té architektuře a všechno. Ale když má dostatek dat, tak se stává úplně... Je tam jakoby to, co známe z biologie, že na nové hierarchické úrovni se objevují jakoby nové funkce a nebo nové vlastnosti, nová charakteristika. Tak podobně tady s objemem dat najednou získává úplně netušenou efektivitu. A právě třeba obrázku rostlin je už velké množství. A to takové, že ty aplikace na určování rostlin dosahují naprosto perfektních výsledků. Já jsem si vzal aplikaci PlantNet, která je jednou z těch známých mobilních aplikací. Použil jsem obrázek z Pladiasu, je to fotka tedy zaručeně dobře určená, a poskytl jsem té aplikaci, přičemž už na druhém místě, tady je výpis vizuální, tady jsem si udělal i Excelový výpis, vidíte, že na druhém místě je správně určená rostlina, která se od těch následujících velmi skokově odlišuje ve skóre, má 30 ze 100, tady je to kolem 9.
Takže takové to typnutí, co by to mohlo být za kytku, je pomocí neuronových sítí extrémně efektivní. A já k tomu zaujímám trochu odtažitý postoj, protože v okamžiku, kdy máme tak výborně natrénovanou neuronovou síť, která je schopná holisticky, prostě jenom se koukne a vidí, není vám schopná zdůvodnit, prostě ona už jich viděla tolik těch fotek, že koukne a vidí jako profesionální botan. Ale ten to umí vysvětlit. Tak nakolik je takováhle funkce užitečná pro školu? Pokud budu používat aplikaci Určí mi rostlinu, dostanu jméno, proč bych směl s rostlinou interagovat, proč bych si s ní měl detailně prohlížet, téměř mám dojem, jako kdyby to vedlo spíše k povrchnosti, neboli k opaku snažení ve výuce biologie, aby jsem pozornost žáka, studenta soustředil na ten objekt, takhle mu ho dovolím vidět jenom přes displej a to je všechno. Nebo to, co jsem měl splnit, jsem splnil. Zjistil jsem jeho jméno. A nelze ale říct, že by to byl jako nějaký, že by si na ní všichni jenom stěžovali, pokud jsme někde na dovolené, kde nic neznám, nebo já jako učitel si moc rád něco nafotím, abych zjistil orientačně, co by to mohlo být, ten typ rychlý. Ale chtěl bych apelovat, aby v případě, kdy pracuji tohle metodou, aby tam, což je ta holistická, kouknu a vidím, aby se dostala ke slovu i ta analytická metoda, která vede k tomu, že mám tady typ rostliny, ta, která to je, a teď ji zkusím buď to podle dichotomického klíče určit, vím, kam mám dojít, tak mohu v případě, kdy si nejsem jist se rozhodnout, je to spíš tamten a konfrontovat s tou realitou. A nebo si vzít třeba Pladeas a podívat se na některé znaky, jestli sedí, jestli odpovídají v porovnání s těmi ostatními nabízenými taxami. No a případně třetí level je ten vegetační přístup, vzít teda, že určování taxonů už řešíme a budeme se soustředit na to určování vegetace. To byly moje úvahy do té doby, než jsem poznal Evu Nečasovou z iniciativy umělé inteligence dětem. A tady vidíte jejich webovky, jejich web a já jeden ještě odkaz, který vlastně podobně jako Pladeas nabízí od botanické komunity a stojí na té vědecké realitě, ale zprostředkované. Tak umělá inteligence dětem stojí na solidních základech, ale zpřístupňuje, mimochodem tady vidíte, že spolupracují se školami, jsou otevřeny různým nápadům, distribuují materiál, jak s ním pracovat a tedy. A právě na webu, který je tady odkázán dole, je taková zjednodušená neuronová síť, kterou si jde velmi snadno pomocí jenom přes prohlížeč natrénovat. To znamená, dáte jí 30 obrázků žilnatiny a řeknete, který obrázek je který typ žilnatiny. Ta síť se na takhle sice omezeném, ale přesto vzorku naučí rozpoznávat typy žilnatiny. A vy pak můžete přinést nějakou tu další, ještě nepoužitou pro trénování a říct, tak teď ji poznej. A musím říct, že zážitek z toho, kdy vámi nacvičená síť pozná typ žilnatiny, který potom předložíte, je úplně fascinující. Já to v téhle chvíli beru jenom jako inspiraci a ochutnávku. Pokud by vás podobná práce zajímala, tak moc doporučuji navštívit tuhle platformu a pracovat s nimi a získat tam inspiraci, řekněme, odbornější, než mohu já tady teď nabídnout. Ale abych se vrátil, vnímám, že zde leží obrovský potenciál v tom, když my si sami budeme trénovat, třeba poznej, udělej, natrénuj síť pro rostliny, co rostou kolem školy,
kde budu interagovat s Pladiasem, budu interagovat s Plant, s těmi aplikacemi, které mi pomohou to poznat, ale já sám si natrénuju a budu vědět, na jakých datech stojí, budu si je moct sám vyzkoušet a povede mě to k interakci s přírodninami. Myslím si totiž, že opravdu tenhle mod musíme aktivně vyhledávat, že ta technologie nám velmi často umožňuje, ať už je to webovka nebo mobil, nám umožňují jakoby od těch přírodnin udělat úkrok stranou, téměř je někdy nepotřebujeme, můžeme pracovat s daty, můžeme pracovat jenom s nějakou vizualizací, obrazem a přemýšlím, hledám cestičky k tomu, abychom dokázali nerezignovat na technologie a nestavět se jako někdo, kdo jde proti proudu vývoje technologickému, ale zároveň, který vlastně pořád má na paměti to, že chceme učit biologii, to znamená to živé kolem nás a ta technika je prostředek, nikoli v ten účel. A už se blížím k závěru. Jak Pladias, tak tady ta odbočka někam jinam, si myslím, že jsou dobrým příkladem k tomu, kde se dá ten technologický aspekt spojit s prací s reálnými objekty a to takovým způsobem, že ani jedna z těch stran není škodná. Tak a tím já jsem přesně naplnil hodinu webináře, kterou jsem si pro vás připravil. A teď se podívám do otázek, moc rád zodpovím, budou-li nějaké. Případně mě třeba ještě napadne nějaká drobnost, kterou jsem si k tomu připravil. Takže možná nejdřív se podívám do papíru, jestli jsem něco neminul. Jasné. Ano, ještě to se mi asociuje. V rámci té umělé inteligence dětem právě připravují úlohy pro každý předmět, ve kterém se dá trénovat porozumění, co je umělá inteligence a co od ní očekávat a co ne. A pro biologii je tam úloha, pokud se nepletu, že nafotí pomocí těch Plant ID aplikací rostliny v rámci školy a potom to konfrontují s jejich nároky na stanoviště, jestli je na dobrém, správném místě, jako ekologické nároky té rostliny, jestli vyhovuje to stanoviště, kde, jakou má mít zálivku a tedy. Neboli je tam ten aspekt, použiju technologii, ale zároveň pracuji s tím objektem samotným, což se mi tam moc líbilo a doporučuji technicky založenějším účastníkům, mají-li chuť. Tak, teď se podívám. Zdravíme, tak tady jste se v chatu zdravili. Je úžasná forma webinářů, že vlastně lze oslovit celou republiku a pro vás je ta komunikace takhle vlastně strašně usnadněná. Tak a teď se teda dívám na otázky a odpovědi. Dobrý den, chtěla bych se zeptat, jak se nazývá mobilní aplikace na určování podle vegetační jednotky. Jo. Na určování, jo. A ten druhý dotaz míří stejným směrem, jak se jmenuje aplikace pro mobilní telefony na určování vegetačních jednotek. Správně je ten druhý dotaz. Jo. Ono to není určování podle jednotky, ale zadáváte taxony a zjistíte, která vegetační jednotka to je. A autorem je Lubomír Tichý z Masarykovy univerzity. No a podle mě se to jmenuje Vegetation Key, ale přímě já se mi najdeme. Pracuji teda na Androidu. Jmenuje se to Probabilistic Vegetation Key Lubomír Tichý. Ale pozor, ta aplikace není, aspoň teda když jsem si ji zkoušel, tak nebyla udržovaná, vznikla v nějakém době jako už historicky starším a nevím, jestli je úplně taková, že by i lákavými, blikajícími, ornamentálními čudlíky zhýčkaná generace dětí dokázala docenit. A byste nesklouzli na hranici retra. Takže si to vyzkoušejte. Ne, tady zkoukám, jsou dvě dokonce, tak kdo ví, která z nich je ta novější. Ale případně
Pladias vlastně měl by poskytovat stejné výsledky jako ta mobilní aplikace, možná, že dokonce je na novějších datech přepočítaných, takže možná, že i relevantnější, ale to bych si vymýšlel. A Pladias by měl být responzivní, to znamená, měl by se přizpůsobovat displeji telefonu a být možno s ním pracovat dobře i přímo na telefonu. Samozřejmě tam vstupuje problém jaksi dat, ale pokud ten vyřešíte, tak si myslím, že klíč můžete používat i v té webové formě té aplikaci. A co vám bude víc vyhovovat, to uvidíte sami. Tak to byl teda dotaz. Já jsem si uvědomil teď ke konci, že vlastně, jestli jsem nebyl příliš rychlý přechodem od Pladiasu k neuronovým sítím, ale když vidím množství nebo takovou tu dostupnost určování rostlin jinak než pomocí klíče nebo referencovaných fotek na Pladiasu nebo znaků, tak jsem cítil potřebu tomu něco málo přidat. Tak, jestli ještě máte někdo nějakou otázku, tak jsem k dispozici. V tuhle chvíli určitě poděkuji, že jste vydrželi a věřím, že něco z toho vás může inspirovat pro takovýto data-based práci. Řada z těch aktivit je teda asi dostupnější víc na střední školu, ale i pro základoškolského učitele možnost vypsat si kytky, co rostou v okolí mé školy, si myslím, že je fascinující a nebyla tady před tímhle projektem. Tak pokud nikdo nemáte dotaz, děkuji ještě jednou za vaši pozornost a organizátorům za pozvání. Přeji vám, ať se vám ve škole daří, ať máte radost z toho, že seznamujete děti s životem kolem nás a budete-li mít nějakou zkušenost s těmi věcmi, které jsme tady dneska ukazoval, nebo chuť se třeba nějak víc podílet na podobných projektech z pozice spolupracujícího učitele, tak budeme jedině rádi a můžete nás kontaktovat třeba mě na mailu nebo jakkoliv jinde. Přeju vám hezký večer a nashledanou.